Vítám vás při sledování Zbrusu nového magazínu, ve kterém vás seznámíme se všemi krásami hanácké metropole. Ale nebojte se, nuda to nebude. Kromě základních informací se dozvíte i spoustu zajímavostí a ke slovu se dostanou i obyvatelé jednotlivých lokalit. Vše podstatné vám nyní v následujících minutách prozradí zástupci olomoucké radnice. O tom, že Olomouc je rozdělena do 27 městských částí, je možná všeobecné povědomí. Možná panuje i všeobecné povědomí o tom, že hranice městských částí jsou uvedeny na mapě našeho magistrátního webu. Ale co si myslím, že dlouhodobě se příliš neví a není úplně tak v povědomí občanů města, jakým způsobem se tyto městské části vyvíjejí, rozvíjejí, jakým způsobem jsou v nich financovány projekty, ať už ty, které startuje město, a nebo které sami občané v rámci jednání městské části třeba uvádějí mezi prioritní investiční akce. Právě proto jsem rád, že se podaří formou krátkého magazínu prezentovat 27 městských částí. My už se o nich něco dovídáme v radničních listech, ale tištěná média a obraz je trošičku o něčem jiném, takže předpokládáme, že bychom chtěli představit Olomoučanům jednotlivé městské části, jejich, řekněme, zajímavé památky nebo některé věci, které jsou pro tu městskou část charakteristické, typické, a současně dát prostor i občanům, kteří v té městské části žijí, aby se sami vyjádřili k tomu, co například by chtěli, aby se změnilo, nebo naopak, co by se mělo postavit, nebo zda jsou třeba spokojení a podobně. Takže ten magazín by měl být interaktivní a já věřím, nebo všichni mý kolegové věří a těšíme se na otázky, které nám občané budou klást. Dalším záměrem, který bychom rádi zdůraznili v rámci tohoto magazínu, je i prezentace rozličných aktivit, které v těch jednotlivých městských částech probíhají, protože víme, že například už několik let na Nových Sadech u kapličky probíhají tzv. Novosadské slavnosti. Velmi známé a oblíbené jsou neředinské dny. A vychází různé časopisy, ať už internetové nebo tištěné noviny, třeba Holická komise místní části vydává své noviny. To znamená, také chceme ukázat ten, řekněme, společenský život v těch jednotlivých místních částech města, tak abychom vlastně ukázali, že Olomouc to není jenom centrum, to nejsou jenom parky a ty naše památky, ale jsou to i části města, tak do kterých ne vždy Olomoučan zavítá a možná mají také celou řadu zajímavých pamětihodností a unikátních staveb. My u nás v Olomouci máme 27 komisí městských částí. Tyto komise jsou složeny dílem z nominantů politických stran a dílem z aktivních občanů, které jmenují komise. Komise mají k dispozici částku 300 000 ročně, prostřednictvím které realizují opravy chodníků, a na svou vlastní činnost mají 150 000. Velmi důležité je, že ty komise stojí opravdu v prvním řadě mezi občanem a magistrátem a pochopitelně my se snažíme vnímat jejich potřeby a zohledňovat to například v plánu investičního rozvoje. Řada komisí je velmi aktivní v pořádání nejrůznějších akcí, které se dějí v těch příslušných lokalitách, ale nejsou to jenom tyto akce. Řada komisí buď připravila, nebo připravuje například publikační výstupy, kterými propagují tu příslušnou městskou část. A to je z dnešního magazínu všechno. Nezapomeňte se dívat i příště a poznávejte společně s námi, jak se žije v Olomouci. V dalším díle se podíváme do městské části Černovír a Klášterní Hradisko.